pojedou v normálním gardu, tak Martina prostě bude šestá. Pojďme se na to podívat. Rozuzlení závod. V závodě Michaela Šifrinová, ve kterém nastoupí, je na stupních vítězek, což je úžasné. V kariéře ve Špindlerově mlýně, ve Svěťáku. V březnu 2011. Byl to její první Svěťák, ale také chybuje. Teď to rozjela stále 3/10 náskok. To je prostě Michaela Šifrinová, která dokáže. Tady je to úžasné. Klobouk dolů. Tak je po takovéhle velké chybě na prvním místě. Takže jistota. Nejhůř druhého místa. Přinoším teda toho druhého místa, ale mává nad tím rukou a doufala, že to dopadne lépe.